Pan Grossman je jistý si, že to bude startovat, takže jsem klidný. Teda snažím se být. Jsme připraveni? Já jsem připraven. Aha. No ahoj. Dobrý. Pane Grossman. Ježišmarja. Dobrou trnkovou, protože dneska to bude výjimečný den, jestli se to podaří. Zkuste, okoštujte, jestli bude dobrá. Já myslím, že ta je jako kvalitní, jo? Jo, ta předtím byla tež kvalitní. Já myslím, že to ta bude. No. Já už jsem teď nemohl dospat. Já jsem jak před nějakou zkouškou. Mě žaludek strkli. Na jedné straně se těším jak děcko na vánoční dárky. A na druhé straně mám z toho takový pocit, aby to všechno klaplo. My jsme fakt neskutečně rádi, že jste se do toho celého pustil. Jestli se to dneska zakončí tím startem. Na mě to záleží, tak já si dám symbolicky. Úplně jsem z toho napjatý. Já myslím, že se bude nadpít. Hej, to je velké, to je větší než hasičák. Jenom symbolicky. Tak já to nebudu pít celé. Tak, na úspěšný start. Ať se zdaří. Klouže dobře. Ti Valaši umí. Umí. Je to trnka. Nebo trnka, no švestka, no. Trnka se říkalo tím. Spíš trnka, to je polní. No. Ty mají takové silné aroma. Jo. A když to rozetřeš, tak to tam cítíš. Tak, aby jsme nežili jenom z kecání, tak se pustíme do práce. Teď otačíme motor kvůli tomu, aby jsme dostali z vody výfuku ven z vrat, ať nám to nejde všechno do dílny, ať to jde ven. No, to pěkně jde. Vozík dlouho nejezdil, tak jde těžko. Taky to, co si váží, to říká. Pan Grossman je jistý si, že to bude startovat, takže jsem klidný. Teda snažím se být klidný. A takový ten pocit, že člověk se tak těší, a to jsem zažíval fakt jako děcko, dlouho ne, no tak jsem zvědav. To je pro mě normální rutinní práce tady to. Tak. Ten plyn pak musíme ubrat, nebo? Ne, s plným se startuje a ještě i se starťákem. Jo, a pak se to zhodí dolů, jo? A pak se to zhodí dolů. Takže to já vám do toho nebudu kecat. To bych byl rád. Jo. No tak. No a je to tam. Až pouší to tam lezo. Teď musíme zapojit starter. Zapojil jsem startovací vozík, takzvaný CarStart. Tak. Tak, proud tady přišel, což je důležité. Tak. Starter máme z druhé strany. Klidně to hoď pod motor. Tak. Tady jsme zapojili plusku na starter. Ano, musíme ji dotáhnout. A pak musíme zapojit ještě ovládání, vysuvání s pastorkou. Pastorku, jo, to je tady. Jasně. Starter jsem dával mezi pastorkem a věncem, má být vůle 2 mm. Takže to si budu pamatovat. To si budu pamatovat potom, jak to budeme dávat už na autě. Jo, tak. Budeš muset shodit starter, protože se ti to tam lepší bude montovat. Jo. Ze starter hodíš až potom. Je krása.
My jsme dneska vysmáti, že? Jak kdyby jsme si šláhli, ale to je tím, že jsme takový jakože našponovaní tím, jak to bude probíhat. Teda aspoň já. Tak. Tak. Teď to bude hučat a už celá dědina bude vědět, že jsme to nastartovali. Takže to sleduje, očekává to, protože to nemáme žádný tlumič, tak to bude asi rakot. Dáme na 24 V. Spoleháme na motor a to by byl největší průser, to kdyby ten starter neudělal vůbec nic. Co nám vyhodil listič? Jo. Jo? Jak bylo stálo, no možná to má velký odběr, že? Najednou. Takže asi to vyhodilo jistič. Je dole, že? No, jestli to... Ví to tež někdy dělá, že třeba to musím několik... To už je velký odběr. Velký odběr, no naraz. Máme přidané všecko? Máme. Přidávač mám podržet? Ano. Tak. Abych ho mohl tady... A potom drž mi plyn a pak dáš volnoběh, jo? Jo, budu to držet na drátku, jak to chytne. Dáš tak, plný, jo, tak, drž. Tak, a budu držet i a drž přidávač. zrovna starťák. Protože mi tady nějak jistič zablbnul, tak musím přidržet jistič a musím zároveň startovat. Tady mám startovací kontakt a Honza přidrží startovací dodávku a plný plyn. Jak to chytí, tak sundá na nízké otáčky, aby hned naraz motor nevyběhl do otáček. Takže můžeme. Přidávám plyn, přidávám starťák a jeden. Už to zase vyskočilo, že? No. Tak nahodíme pojistky. Je to silnější než moje pojistky. Nevadí, aspoň je to napínavé. Pořád je to před náma. Drž. Jo. Já jsem se bál toho tlaku, že to tam furt naskakovalo. A pak to najednou šup a bylo. Proto to musíš držet v nízkých otáčkách a tomu neublížíš, jo? Jo. A až to začne, až se, to bylo dlouho, to bylo rozebrané, vykapalo všude ale v těch ložiscích vždycky zůstane masnota na klice, jo? Takže na všem, co se točí, to zůstane mastné. A ty musíš si maličku. Takže ten tlak, když tam bylo 4, to je dobré, ne? Tak je to studené, že? To byl dýmec. Je? Ve vším všude. Škoda, že bychom to vytáhli ven. Já bych byl pro, že by se to tady všechno odfuklo ven, můžeme to nechat chvíličku běžet. Jo. Ty brdo, to bylo jak... Já nevím, to bylo jak před válkům, takové úplně jako, že po starou, všechno dýmí. Chvíličku jsem si myslel, že to nemaže. Už aj pan Grusman se chvíli díval na ten budík a nic a pak to vyskočilo naraz. Takže vypadá, že to je všechno dobré. Tlakoměr, ten, který je v kabině přes hadičku, tak teď máme nakrátko udělaný tady. Můžeme sledovat mazání. No a po chvíli běžení motoru nám tlak naskočil.
Takže teď ten motor dáme ven, aby jsme si toho mohli jako víc užít, ať nejsme tady v tom dýmu v dílně a budeme ho zahřívat tady venku. A plech tady s takým náběhem, všecko pan Ruslan má vymotané. To je, že ta dílna nefunguje a nebude fungovat dál, to je škoda. To je všecko. Jde to? Pojď jeden. Potlač. Dobře, jsme venku. Dobré, kabel je už na... Tak stačí. Kabel je tak napnutý. Tak teď si to užijeme úplně naplno. Říkám, že mám dílnu vyuzenou z toho. Tak, máme? Já jsem připraven. Vydám budíky, plyny. Start. Že to bílé dymí, je to studené a vždycky Tatry studené bílé, až se zahrejou. Už vám to pere ven. Už musíme zakrytovat, jo? Jo, už to je tudy postříkané. Tam z toho deklíka trochu jde olej, ale tam se tu jde taky olej, už to máme taky postříkané, jo? Ty trubky všechny byly suché, aha, jo? Se to vytlačí. I zveráky byly vykapané, jo? Až se to tam dostane, tak je vidět, že se to už dostalo na ty vahadla a už je to tady i v těch žebrách a teď to bude přetíkat. No, už by nám to tady dalo vínec. Všechny jsou teplé, že? Všechny jedou pěkně. Nám to ujíždělo dál. Cestuje to celý stojan. Jo, trochu jo. No, ten to držel, ale... Nechce se mu tu už být, už chce cestovat. Už chce do auta. Motor. Tak, můžeš korkové těsnění připravit? Ano. 3, 4, tak. To je korek, já myslel, že je to gumokorek. Korek se dával kdysi, nevím, kdo to ještě dělá, korkové. Ale gumokorek byl velice dobrý a byly i gumové dobré. Já mám gumové ještě na dílně, když tak to můžeme přehodit. Kdyby to tak... Ale nechať být. No. Až ti to začne někdy téct, tak přehoď. Zbytečně to nemusíš dělat. Tak. Mně se líbí na každém hlavě ta vaša značka, tudy. Krásně vyražena, teď je to na světle vidět. Když mě vyšerkrovali, tak jsem to udělal. No však, ale to je v pořádku. Tak, ty máš 4, už je tam nasad. Tak dáme tady ty. No, ty patinové. Co? Ne? Ne. Ne? Já sám. Jo, chci se pohlídat, aby to nebylo doražené. Ano, ať se neopřel šroub, matka, ať je přitažené víko.
Originál už nezeženeš, protože ty se dělali v Tatře a oni měli kousek 6 hranů a pak byl taky bombirun kulatý, jestli si vzpomínáš. Ono trošku pne, jo, ať neteče tady dole. Takže je dobré ho posunout nahoru trochu tak, ono má trochu vůli, jo, ať usadit řádně. Mně se líbí, jak to, pane Grossman, máte všechny ty šuplíky, to jako vždycky vracáte vrcek zpátky. A jestli se to naučím, což jsem se teďka tak jako učil, máš času. Takže bych si to v té dílně taky tak zařídil. Ne, jako, že vzít si klíč a vrátit ho na to samé místo. No, až budeš mít 80, tak už to budeš dělat. Ne, to chce takovou, jako přinutit se a cíleně se to takhle učit. A teď jako, jste mi to tak naučil, že automaticky ho tu nenechám, protože byste se na mě škaredí díval. No, má to co si do sebe. To je co to je? Hudba? To je, že není volné. Jo? Že se neopřelo o šroub. Dávat pozor, neprotlačit víčko. Jo? Protože většina jich bývá a pak teče. Jo, jsou to hliníky. Chce to opravdu jako opatrně. To víčko, to mě mrzí, že tam teče. Já myslel, že to bude stačit na zareklování a ono pustilo. To je teďka zareklované provizorně, aby jsme to tu vůbec mohli zprovoznit, protože tady má být dost střívka, která by tu nevlezla. Teď nám to spadlo. Jsme na minimum. Jsme dole. Jo, vylej, ale nech mi tam deci. Jo? Možná málo oleja, že? Už nemám víc tady. Na to nám to stačí, tady vylej tam všechno. Nebudeme ho trápit, to znamená, že se mu nic nestane. Zkontrolujeme znovu. Dobré. Všechny přívody jsou suché. Tak. Dobré. Takže ty nachystáš krátké 6 šroubky, perovky, podložky větší. Jo? Tak a teď potoč ventilátorem. Jo, ten tady nakrátko. Na knap, takže musíme to zbrusit. No, tak to stačí konec toho. Jenom ten konec. Asi taky. Ale jo, bude pasovat. Tady šroubek pasuje, tak, tady můžeme to spojit. Je. Tlak oleje, ten je zdokumentovaný, ten je v pořádku u studeného motoru. Určitě bude dobrý i u teplého, protože na volnoběhu studeného tady byly 4 atmosféry. To znamená, on tam stačí u teplého atmosféra. Jo? Takže to je paráda. To se uvidí, až se zahřeje, až potom bude ve voze. No. Teď jsme zkompletovali motor, dali jsme krycí plechy ventilátoru a teď natočíme a při asi 2000, mělo by to být 2000 otáček, přibližně dám 2000 otáček a mělo by tam být asi 175 mm vodního sloupce přetlak vzduchu na chlazení. Při 2000 otáčkách. A já ti budu ukazovat prstem dolů nebo nahoru, řeknu dolů nebo nahoru, jo. Tady je otvor, kterým se to měří a ty mi potom tady natočíš ten rozdíl, který tu je, jo. Vodní sloupec je teď tady, jo. Vidíš ho? No. Takže to uděláme. Dobrý? Jsme připraveni? Já jsem připraven.
Bylo tam těch 170, ale to jsme neměli otáčky asi 2000. Ale to je dobré. Ty s ním nepoběžíš hned s tím motorem, takže ho nakonzervujeme, jo? Nakonzervujeme. A budeme ještě startovat? Budeme, musíme. Ještě bych si to rád poslech. Že je to na delší dobu odstavené a ty ten motor namažeš komplet celý, všechno. Jo? To ti projde jak sáním, tak ventily, dojde ti to až na válce, pisty hlavně, jo? Hlavně válce, kroužky, všechno. A vyjde ti to vyfukem ven, jo? Že ti to chytí ty vyfukové ventily, všechno. Saci, vyfukové, všechno. Tomu dáme, jako teď tomu dáme potáhnout jako do sání, jo? Ten olej. Ano. Bude to zadýmání škaredé. Ale hned zastavíme. Zastavíme a už to nebudeme potom startovat až v autě, jo? Nastartuje motor, vytočí ho na vyšší otáčky, najednou zhodí plyn a já tam chrstnu olej a zavřu sání. Tak já potom na tebe zakřičím a ty zhodíš plyn. Tak už si to cucnul? Ano. Čudo. Víčko mi spadlo na zem? Toto? Jo, už jsem myslel, že mi ho cuclo. Ale na ty kola, jak to cucá. Aha, to má tah. Má to tah? Si tak samo ten olej vzalo, tak rychle? Samo, no. A nesmíš ho nechat, aby tam šel vzduch, jinak se ti motor rozsype, dostane obrovské otáčky. A teď musíme zadeklovat všechny jako sání a výfuky. Tam pěkně pasuje, to je z nějakého syra. To je ideální takovýma víčkama to zadělat, jo? Jak sání, tak výfuky. To konzervování se dělá kvůli delší dobu odstavení motoru, že se s ním nepočítá do provozu. Uskladnění. Kolik ty už máš? 40? Pomalu 50. Do 50 člověk musí ještě to stihnout, co chce. Dokud je Elan, když vidím, že vy máte Elan 80, tak se nemusím tak bát. Solvína, to je věc. Tak, sání máme zadeklované, jo? Konzervování jsem naposled dělal před 55 roky pro vojáky, vojenské motory na uskladnění a vojenské motory do Polska, co chodili do skotu. Teď máme po srandě. Teď už to bude na nás, no, tak skončila nám ta krásná část toho motoru s vama. No teď nevím, jak nám to půjde bez vás. Tak. Teď se můžeme rozloučit s divákama. Tím kalíškem No. jsme si slíbili, že si ho dáme. Ano, tak teď už máme hotovo, tak si dáme kalíšek. Zvoní, dáme si kalíšek a teď budeme truchlit. Že už v dílně se nepotkáme. No tak potkáme se, pane Rusman, určitě, když ten motor budeme dávat do auta. To bych rád, abyste nám to asistoval a určitě potom ten první start v autě každopádně. No a ta první jízda samozřejmě bude vaše. Ty jsi zapil nebo ne? Já jsem... To je moje? Já jsem jenom cucnul. To je průser, že? No. Tak dolíte si a já si dám tady to. To byste měl stejně jenom takového malého prcka. Předtím na košta. Až dospěju, tak si naleju celou. No, dobré, tak už můžete. No, tak vidíte, teď jste dospěli. Krásné zakončení, krásná řeč pana Grossmana a krásný start motoru.
Tak, to ještě není konec. Ještě tady máme hodně práce. Máme tady dobře rozbitý motor. A to bude lahutka.